Zde odpočívá Berkit, člověk pořádný, císař nad všemi ostatními zvířaty. Čeho se bojíš? Nech mě na pokoji. Ne, změnit se v trola! Buď sám pro sebe, vítězí. Ta slova budeš nosit na své štítu. Kdo jsi? Já sám. Můžeš i ty to říct. Přiznej, jak to je, jsi jen cimle. A já tě bézu, nic ti nepomůže. Srubku za srubkou budeš teď sléknout z kůže.